Krásný dobrý den, Radek Motyka, Explicit Reality, dnes vás zdravím ze Zlína, ze sídliště Jižní Svahy, kde mám pro vás zajímavou nabídku bytu na prodej. Jedná se o tento byt dispozice 3+1, který je v původním stavu, což znamená, že si ji můžete rekonstruovat podle vlastních představ, případně ji využít jako investiční byt. Pokoje jsou neprůchozí, což zajišťuje dostatek soukromí a součástí bytu je rovněž balkon a sklep. Děkuji vám za zhlédnutí videa a pokud se vám nabídka líbila, rozhodně mi zavolejte a já vás rád uvítám na osobní prohlídce.